Příjemný den, vážení diváci. Vítám vás při sledování nových zpráv kabelové televize Štětí. Na začátku našeho bloku jsou opět zprávy z radnice, tentokrát od pana starosty a místostarosty. V obřadní síni městského úřadu přebírali slavnostně maturitní vysvědčení absolventi středního odborného učiliště. Soutěž o putovní pohár města Štětí je soutěží hasičských družstev, letos se konal její 19. ročník. Děti a zvířátka jsou velcí kamarádi, důkazem toho je následující příspěvek. A na závěr country odpoledne na Husově náměstí. Vážení diváci, i dnes vás seznámím s hlavními závěry z jednání Rady města. Rada města byla informována a vzala na vědomí, že město obdrželo dalších 3,4 milionu korun na opravu chodníků a místních komunikací, které byly poškozeny povodní. Jedná se o prostředky z Fondu solidarity Evropské unie. Rada města schválila příspěvky na letní tábory dětí, a to základní škole Ostrovní, která pořádá letní tábor na Brněnské přehradě a kterého se zúčastní 57 dětí ze Štětí, příspěvek ve výši 8 700 korun, dále dětským táborům Tomáše Lišánka 7 200 korun. Tábor se uskuteční ve Vyskeři s účastí dětí ze Štětí v počtu 42 a organizaci Pionýr, která pořádá tábor v Hnačově u Klatov a účastní se 84 dětí ze Štětí s příspěvkem ve výši 11 400 korun. Příspěvky jsou poskytovány dle daných pravidel. Rada města se zabývala a projednávala zápis z bytové komise, ve kterém je obsažen i výběr žadatelů o byt pro mladé v areálu 39 bytových jednotek. Celkem bylo osloveno 213 žadatelů s termínem podání žádosti 1993-1998. Z tohoto 70 žadatelů má zájem o byt a splňují daná kritéria, 89 oslovených nemá o tento druh bydlení zájem a 54 žadatelů se nedostavilo. Rada města schválila výběrový seznam žadatelů o nový byt, který připravila bytová komise s tímto rozdělením. 12 bytů 2 plus 0 jmenovitě pro manžele s dětmi. 9 bytů 2 plus 0 jmenovitě pro svobodné s dítětem. 8 bytů 2 plus 0 jmenovitě pro mladé páry. A 6 bytů 1 plus 0 pro svobodné žadatele. 4 byty jsou určeny pro imobilní občany. Vážení diváci, občané, dovolte, abych tímto poděkoval všem, kteří se zúčastnili referenda o přistoupení do Evropské unie. V našem městě a integrovaných obcích se hlasování zúčastnilo ze 7210 oprávněných voličů, 3836 občanů, to je 53,2%. Pro vstup do Unie hlasovalo 2649 občanů, to je 70,5%. Přeji vám všem také dobrý den. Chtěl bych ještě drobné upozornění k placení odpadů. Jak jistě víte, vyhláška přikazuje zaplatit minimálně první polovinu do 30. března a druhou polovinu poplatku do 30. září. Vzhledem k tomu, že jsme měli potíže s tištěním složenek, prodloužili jsme lhůtu splácení do 31. května. To je lhůta, za kterou nedáváme žádnou penalizaci. Bohužel je téměř konec června
a ještě dost lidí nemá zaplaceno. Chci upozornit na vyhlášku, která umožňuje navýšit poplatek při neplacení až o jednu polovinu. Znamená to, že místo 350 korun byste mohli platit až 525 korun na osobu, což u vícečlenné rodiny značně naruší domácí rozpočet. Proto chci vyzvat všechny, kdo ještě nezaplatili za odpady, aby tak učinili neprodleně. Nezáleží na tom, že nemají složenku, mohou přijít na městský úřad a zaplatit v prvním patře u paní Pechové přímo v pokladně, proti dokladu samozřejmě, a druhou polovinu tedy byste měli zaplatit do 30. září. Takže dokud existuje benevolence, využijte toho a zaplaťte. Jinak vám přeji všem do tohoto léta pěknou dovolenou a klidné nervy. I letos prožívali noví absolventi středního odborného učiliště ve Štětí slavnostní chvíle v obřadní síni městského úřadu. Novopečení mechanici, elektronici předstoupili před starostu města a s rukou zástupce ředitele odborného učiliště pana Františka Kratochvíla, třídních učitelů pana inženýra Petra Strmeni a Jaroslava Veselého a vrchního mistra Luďka Macka převzali svá maturitní vysvědčení. K němu obdrželi i osvědčení o vyhlášce 50. Za studijní výsledky pak absolventům poděkoval ředitel učiliště pan inženýr Jiří Fischera. Devatenáctý ročník soutěže hasičských družstev o putovní pohár města Štětí se uskutečnil 7. června na fotbalovém hřišti. V 8:30 ráno přivítal velitele jednotek, hosty a organizátory v obřadní síni pan starosta. V 9:30 po slavnostním zahájení, kterého se ujal místostarosta pan Havran, začala vlastní soutěž. 17 družstev se utkalo v rozvinutí požárního útoku z nádrže. Útok se prováděl na sklopné terče a časomíra ze Štrbic měřila rychlost, s jakou se zadaného úkolu mužstva zhostila. Soutěž ve Štětí byla spojena s soutěží okresní, takže vítězové postupují rovnou do kraje. A kam poputuje pohár a kdože byl nej? Z mužů Chrášťany s výsledným časem 22,31 vteřiny a z žen Hrobce 26,48 vteřiny. Záštitu nad soutěží převzal starosta města pan Bém a ředitel územního obvodu hasičského záchranného sboru Litoměřice podplukovník Urbánek. Před předáváním cen předvedli nejmladší hasiči z Předoní na Plamínek také požární útok. Vítězové převzali ceny z rukou podplukovníka pana Urbánka, místostarosty pana Havrana, starosty sboru dobrovolných hasičů a velitele soutěže pana Sudka a zástupce okresu pana Husáka.
Děti z mateřské školy Klubíčko, dříve 6. mateřské školy, navštívili 12. června cvičiště kinologického klubu ve Štětí, aby se zúčastnili programu, který pro ně členové základní kinologické organizace pod vedením Václava Novotného k svátku všech dětí připravili. Program zahrnoval soutěže, opékání uzeniny a co by to bylo za návštěvu kinologického klubu, kdyby tu nebyli pejsci. Poslední bod programu bylo předvedení umu čtyřnohých přátel, které děti přijali s nadšením. Chlupáči a jejich cvičitelé předvedli agility, poslušnost a jak umí zneškodnit útočníka. V sobotu 7. června Husovo náměstí opět ožilo. Od 14:00 se konalo vůbec poprvé country odpoledne, které pořádalo kulturní středisko. Mediální spolupráci nabídl kulturnímu středisku Český rozhlas Sever, který 3x denně zdarma vysílal reklamu na country odpoledne. Na akci, kterou navštívilo zhruba 500 lidí, vystoupily amatérské i profesionální skupiny. Program zahájil pěvecký sbor základní umělecké školy Štětí Kouzelná flinta. Poté následovala vystoupení skupiny Poutníci z Brna. Poprvé vystoupil i nově vzniklý taneční klub kulturního střediska Štětí pod vedením Tomáše Mikulského. Šesté přišel na pódium Jan Nedvěd se skupinou Poklad. Následoval Pacifik a celý program uzavřela skupina Cejch, které se podařilo rozpohybovat publikum a dokonce musela několik písniček přidat. Ve 10:45 se diváci začali rozcházet. Pokud jste zmeškali, máte šanci 13. září, kdy bude něco podobného. Thank you.
Písničkou se s vámi loučíme. Školákům i učitelům přejeme krásný začátek prázdnin a na viděnou se s vámi budu těšit opět v červenci. Ještě vás pozveme do kina na českou komedii Pupendo a na americký film Rytíři ze Šanghaje.